Dovolte mi nyní seznámit vás se všemi jmény, která nově odhalená zastávka připomíná. Vladimír Cerman, dělník. Inženýr František Čejka, projektant. Miloslav Černý, profesi bohužel neznáme. Karel Dedecius, dělník. Miroslav Dedecius, dělník. Jaroslav Doucha, instalatér. Michal Zjaček, dělník. Jiří Fajmon, strojník. Pavel Hybner, dělník. Jiří Kasal, dělník. Vladimír Malík, prodavač. Vladimír Marek, dělník. René Matoušek, řidič. Leoš Majer, mechanik. Michaela Majerová, spojová manipulantka. Petr Mudryk, dělník. Miloslav Pospíšil, zámečník. Dušan Poupa, dělník. Inženýrka Alena Poupová, textilní inženýrka. Tomáš Procházka, dělník. Václav Srb, dělník. Pavel Šmída, dělník. Vladimír Štučka, profese neznámá. Alois Tomášek, důchodce. Jaroslav Vaněk, zámečník. Roman Voborník, dělník. Ivo Vojtíšek, dělník. Milan Zapadlo, dělník. A Zdeněk Zolman, dělník.